Jmenuji se Venkostan a dneska vám ukážu, jak na telefonu HTC One Mini uděláme aktualizaci softwaru Android na jeho nejnovější verzi. Najdeme si do menu, nastavení, v nabídce si jedeme úplně dolů, o produktu, a úplně nahoře máme softwarová aktualizace. Musíte mít zaškrtnout aktualizaci pomocou Wi-Fi, tady se vám zobrazí nová nabídka, že máte možnost upgradeovat s tím, že vidíte, co v tom upgradeu je, jaké nové funkce, co všechno se vylepší. Když jste připojeni na to Wi-Fi, jste doma třeba, můžete dát rovno stahovat, software se stáhne a automaticky nainstaluje na nejvyšší verzi. Jestli jste mimo Wi-Fi a nemáte, máte jenom pokrytí 3G, tak dáte později, aby vám to nesežralo celý datový tarif. Záleží potom, jak dlouho budete doma, ty vlastně Wi-Fi, třeba já dám 30 minut pro příklad, jo. Tady vidíte, že to všechno v pořádku, vrátím se zpátky do menu. A v momentě, když přijdu domů a zapojím se na moji Wi-Fi nebo nějakou jinou Wi-Fi, zopakujete samý proces až do nastavení, tam dáte stáhnout nyní, telefon stáhne nejnovější software a aktualizuje se vám na poslední verzi Androidu plus nejnovější verzi Sense 5.5. Děkuji, hezký den.